Přátelé, já vám děkuju za pozornost. Hele, projekt Mercedes, já s tím médiou prostě pokračuju. Dělali se vstřiky, to jste viděli v předchozím videu, přitěsňovali se předkomůrky a když už ten motor dělám, já jsem nechtěl tam vrátit to hnusný ventilový víko špinavý, a když bych ho jenom umyl, a když ho jenom umyju, tak on nebude mít takovej ten svůj lesk. Možná s tím leskem jsem to, nevím, trošku přehnal, ale myslím si, že to bude hezký. Každopádně ono by to šlo udělat ještě do většího lesku, skoro do zrcadla, ale museli by si tam dát nejdřív tělíska, který mají částečně úběr materiálu, ale to jsem nechtěl. Proč tato keramika, co jste viděli, tak to je keramika, která je 100% bezúběrová.
i ten compound je šetrný a ono to jenom odplavuje vlastně nečistoty z toho kovu jako takového, jo, z toho hliníku a neubere se ani to jsme prostě zkoušeli, jo, to je opravdu bezúběrový s touhletou keramikou, s tímhletím compoundem. Jinak, kdyby vás někoho zajímalo, hele, já se můžu této problematice nebo tomu všemu, protože jsem tu mašinu stavěl, tak potom můžu natočit třeba nějaký soukromý video, třeba u mě na Hero, hele, zase něco školícího, ať tam furt jenom neukazuju na Hero rovnání nádrží, tak můžeme prostě tam zkusit i něco jiného. Jinak, hele, s médiou se pokračuje. Já jsem si říkal, že bych ten motor celý udělal takhle, jo, to znamená i kryt, vy asi neuvidíte, no to je jedno, mně se teď tady dobře sedí, jo. Kryt vlastně olejového filtru, přemýšlel jsem, že bych udělal, já nevím, takhle třeba i váhu vzduchu, jo, vyčistit, nebo váhu vzduchu, on to nemá váhu vzduchu, já kecám, pardon, škrtící klapku, jo, a další tyhle ty věci, že by ten média byl jako je hezký, ale spíš na to kašlu, spíš to jenom umeju, takže jakmile se vyměnějí, dodělají se ty vstřiky, dá se nový těstění na ventilový víko, motor se smontuje, pak ho umeju, ale jestli se mi to jako nebude líbit, tak možná, když se někdy budu nudit, tak bych ho udělal třeba takhle celý. Díky za pozornost, mějte se hezky, zatím ahoj.